Ahoj kamarádi, já jsem Mit a vítám vás u nového videa. Víte, co mi došlo? Že tuhle sezonu vůbec nenatáčím videa se styly na různé skiny z Battle Passu. No a s kým jiným tuhle sérii začít, než s tím úplně nejlepším. Kit, duhový kit a temný kocourek budou v dnešním videu soutěžit o to, kdo z nich získá vládu nad Kitty Corner. Každý hraje jednu hru a ten kocour z nejvíce killy vyhrává. Tak uvidíme, která z těchto tří šelem bude mít největší štěstí. Než začneme, chci vám říct o super novince tady na YouTube. Pokud máte u některého kanálu koupené členství, můžete používat jeho emoty už i v komentářích pod YouTube videama. Což je podle mě úplně boží přídavek a mám z něj velkou radost. Někteří mi členové o tom už vědí a úplně naplno to využívají. Celá koment sekce plná zelených keříků. Tak se mi to líbí. Děkuji všem z vás, kdo můj kanál tímhle způsobem podporujete a kupujete si členství. Všichni členové, nahoďte do komentářů váš nejoblíbenější keřík, ať vidíme, kolik vás je. Jo a taky nezapomeňte dát like na tohle video. Jeden like rovná se jedna šťastná kočička. Jako první bude své teritorium hájit normální kit. Vypadá to, že má hru plnou botu. Tohle je úplně nejklasičnější bot, který je v každé hře. 8-ball s vánočním baťuškem. Hoši a děvčata, tohle je skvělej bus. Tohle je luxusní bus na hajkilovku. Já mám trošičku strach z toho, že se lidi už brutálně zlepšili a jsou to úplné legendy tady v Kitty Corner. Teďka dostanu laser od tohohle týpka. Ne, prosím, nech mě být, já jsem hodný kocour. Oh, OK, já to říkal, teď jsem to říkal. Je to nějaká challenge? Joink. No, dokonce splním challenge. Čili paprička a jdeme na to. Jdeme všem ukázat, kdo je nejlepší kit. No, co tam děláš? Sorry, jako. Kámo, jak došel tak daleko tenhle týpek? Vy jste jedna skorumpovaná pakáž. Já tohle nemám, surky nic, kámo, na tyhle vaše srandy. Oni se proti mě spikli ti roboti. Já myslím, že se zlepšili hráči, kámo, ale oni se zlepšili boti normálně tady. Tohle, OK. Co ty tam? OK, jo. Pryč tady má, prosím, pryč tady má. Oh, nice. To jsem potřeboval. Musíme najít kita, mám všeho docela dost. Tady je kit. Kite, pojď sem, dělej, jde mi svoje věci. Ne, to jsem nechtěl, chtěl jsem kartu. Honem, otvíraj tu bodu! Ale healu tady teda moc nebylo. Co si myslíš, že děláš, týpku? To je můj trezor. OK, to bylo až moc těsný. Jde vidět, že jsem tady dlouho nebyl. Kam oni tady brutálně nerfli trezor, nebo jak je možný, že odsud odcházím jenom se dvěma miničkama. Co to je za bordel? Maraudeři někomu kazej den, jdeme se připojit. Sakra, ten týpek taky launchuje. Co někde říkáš, tuhle brokovnice nemám rád? Yes sir. Už asi milionkrát, jsem to říkal, by the way. Gufík! Co to je za místo? Co to udělala za zvuk ta ryba? Dokonalý. Ten gufík mi odletěl asi s 20 životama nebo s 30, něco takového. Tady v okolí někdo musí být. Já jsem viděl ještě jednoho týka, kromě toho gufíka. Tady je! Já jsem se přijel. Dělal mi docela slušně minus kilo na to, že střílel ARkem. Podcenil jsem tohoto nelítostného soupeře. Padinku, prosím, děkuji. Čerte! Zastav se, čerte. A ah, tady někdo postavil čerstvou básku. Jaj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 a. Starý dobrý builder. A tak ničemu mu to není, protože já mám kitův launcher, baby. A tam je ten gufík, co nám předtím zdrhl. To jsem čekal. Chyba. Přede mnou se nelítá pryč, když mám skara. Zajímavý, zvona nám vyšla zpátky, kde jsme začali. Hovno!
To byl poslední? Sakra, já to ani nevěděl. I'm kiddy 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 a nevím kolik mám killů. V každém případě hnedka první hra vin a i s pomalým začátkem získal normální kit 9 killů, dámy a pánové. 9 killů. Bude některý z ostatních kitů schopen tohle číslo překonat? To se dozvíte v příští epizodě. Kecám, jdeme na další hru. Uhuuu! Ze zadku mi tryská duha! Ale to je jeden z nás. Pekeřoch, palec nahoru pro tebe za super kápy. Getty corner, baby. Asi padnu zase na tu boudu, přijde mi, že s tama se mi Getty hraje nejlíp. Get the shot! Přesně z toho důvodu jsem stavil ty schody nad sebe. Dobrý začátek pro duhovýho kita. Hnedka z free kill. Mega dobrý začátek, rozhodně lepší začátek, než měl normální kit, který ho od začátku otravovali ti roboti. Tentokrát už jsem moudřejší, takže to obejdu. A tam je kit. Huh? A to byl bod, já myslím, že to je hráč, jsem se byl skoro jistý, že to je hráč. Hele, já možná splním celý ten quest. Still don't care. Oh, to bylo mega cool. Tak, paráda, jeden soupeř mrtvý, ale ještě slyším dalších X, kteří se schovávají, no. Jsou boti, kámo, zase, po mně zase jdou boti, ty boti jsou šílení dneska, ty jsou úplně mega najetí. Vím, kam zmizel. Kámo, jsi bot nebo hráč? Já ho netrefil. Fuh, I'm out of here! 5 killů, vyhráli jsme to tam. Komando! Komando! Ten týpek nejde trefit. Oh my god! Ne! Ach jo, vlezl jsem přímo do probíhajícího boje. Duhovej kit končí se 6 killama, bohužel. Tak a poslední, kdo může změnit osud Getty Corneru, je tenhle drsnej černý kocourek kit. Tak uvidíme, jestli s tím kocourek černý kit dokáže něco udělat, anebo to dopadne úplně stejně blbě jako ta minulá hra. Pořádná ostuda. Tady je legendární šestka. A nikdo tam šel. Sakra. A stejně vlastně, to by byl vlastně podvod, já tam nemohl jít, že jo. Protože musím padat sem. Fuj, ty se mi nelíbíš. A kocourek jde zase tady, ale nemám tentokrát vybavení, abych ho zabil. A zase samozřejmě kemper nahoře. Ok, jdeme tady. Kita získáme později. Teďka ho nem uřešit kita. Tak, jít mrtvej a fičíme. Kolik mám killů? 3, není nic moc, málo surovin i. Snad bude lepší trezor tentokrát. Trošku lepší trezor bych chtěl. Ok, tohle se dá považovat za lepší trezor. Ok, jdeme. Tentokrát se nepřipojím hloupě. Sakra, tam je týpek. Chtěl jsem říct, se nepřipojím hloupě do fajtu. Ale zase tam dva týpci bojujou, co jim tak dlouho trvá tady. Kámo, tady je strašně moc lidí v tom lejku furt. První kocourek kid mi nejlepší zónu, tyjo. Tomu vyšla na Lazy Lake a mohl to tam v klidu vyfajtit, nebo už si nepamatuju, co, jak jsem to zahrál. Měl nejlepší zónu, prostě nemusel nikam jít, mohl v klidu všechno vylutit. Mě zajímá, jestli nějaká legenda se dostane z toho Lazy Lakeu, protože tam byli asi 3 lidi ještě nevyfajtění. Tady je jeden. Neměl raketky. Ne, co budu dělat bez raket? Mít kit launcher, tak už je to vyhráno tohle. Dobrý jsi. A pojď mi op! Paráda, dva lehký killy hnedka po sobě. A ten týpek vypadá, že má rakety. Op, měl dvě. Aspoň něco. Ještě dva kila, bude to vyrovnané. Musím se snažit. A Kitty Corner může actually vyhrát. Černý kocourek kit. I'm kinda retarded.
Nebo ještě zpátky, že ne? Se tady dám fišku. Not good, not good, not good, not good! To je někdo novej! Kolik mám 9 kilů? Ještě tady někde by mohla být ta holka zpředtím. Ale ne, to umřela tamhle. Škoda, bylo těsný. Actually mega close, 9 kilů. Je vyrovnáno. Stačí 1 kill a vyhrává černý kocourek kit. Ten týpek tam furt kempí, kámo, už míří na mě. To se mi nelíbí. Můj high ground, padej z něj. Yes! Máme dostatek killů. Teďka už se můžeme dělat co chce, protože černý kocourek kit vyhrál. Let's go. Ono se to nestihlo chytit, já jsem vystřelila zdaleko. Týpek má brutální do náš kulu, to dívejte na to. Ale hele, černý kocourek vyhrál, vyhrál. Šlo o killy, ne o vítězství, ok? Tak a vítězem se stává temný kocourek kit. A odteď přebírá vládu nad Katycornem. Gratulujeme. Já vám děkuju za sledování, pokud jste se dodívali až sem, nezapomeňte dát odběr, like a já se na vás budu těšit u příštího. Tak ahoj.